Dalším závodníkem je Alexej Dmitryk, výškař, kterého čeští diváci mohou znát z mnoha mítinků. Prostě stejně jako přední Procenko, bez problémů. Do zítřejšího finále. Asami 13-71. Position number 14. Michal Zabelka, finišce opravné na bod 14. Trojskoku to byl pokus Saši Papšikové ze Slovenska. 13-41 a 20. pozice po druhých pokusech. Saša Babšek of Slovenia in Triple Champion Slovak, Michal Kabelka in High Jump. Michal Kabelka má jako jediný z výškařů před sebou ještě jeden pokus na 2.14.